Stále se nacházíme v Jihomoravském kraji a byl by bobrovský hřích, kdyby jsme se tady nestavili na víno. A to sice konkrétně ve vinařství Jan Plaček, kde jsme moc rádi, že nás pozvali. A hlavně tu, přátelé, krom dobrého vína máme taky manželku přímo pana Plačka, Hanku. A ty se zeptáme, jak to tady celý chodí. Nacházíme se asi 15 km jihozápadně pod Brnem ve vinařské obci Moravské Bránice. Pijeme svatovavřinecké rosé z ročníku 2020. Svatovavřinecký je modrá odrůda, která vlastně krátkým macerování na slupkách vznikne jenom lehce růžová barva. A je to víno, který má nepatrný zbyteček cukru. Můžete si přivonět, voní krásně po jahodách, jsou tam maliny, vzadu je jak kdyby trošku jogurtový tón. A když se napijete, tak bude tak lehce nasládlý. Ty odrůdy se jmenují podle toho, jakou barvu mají ty hrozny. Takže třeba tramín červený je bílá odrůda, ale hrozny mají takovou červánkovou červenou barvu. Takže máme odrůdy buď to bílé, anebo modré. A z modrých odrůd se dají vyrobit vína červená nebo vína růžová. Tak krásný tady. Pěstujeme zhruba 20 odrůd, asi na 40 hektarech vinic. Řekla bych, že taková vlajková loď tady našeho vinařství je z modrých odrůd Frankovka a z bílých odrůd by to měl být Velkrinský zelený, Riesling Rýnský, Sauvignon a v poslední době se nám velice dobře prodává Pálava. Takže skoro všechno. No, ve vinohradě je práce vlastně celý rok. Vinař začíná střihem v lednu, kdy se musí veškeré vinice ostříhat, pak následují nějaký zelený práce, vyvazování, uvazování, zastrkování, sečkování, pak následuje sklizeň a pak už se teda víno zpracovává, školí a v listopadu na svatého Martina si ťukneme vždycky s novým vínem. A jestli vy chcete vědět víc, tak se určitě podívejte na portál kudyznudy.cz. Yes, Jan Plaček, vinařství, přátelé, je to tady opravdu geniální. Děkujeme moc. Paní, na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tak já mám takový nápadíček, co kdyby jsme si udělali prostě svoje vlastní víno. Počkejte, paní říkala, že to bude trvat třeba 28 let, to jako nestíháme, musíme do Prahy ještě zpátky a tak. A jo, no? Tak já nevím, no. Co tak s tím. Mám takovou variantku, jo? Poslouchám. Že bychom se trošku stříkli tady jakoby Frankovkou, která už a tak jestli máš hotový, tak no, nalej, tak nalejvaj. Co bych nenalejl? Co bych se bránila, co bych nenalejl, že? Co bych se bránila? Tak, teďka se nacházíme, Vojto, ve vínném sklepě. Ano. Kde vlastně jsou dřevěné sudy, baríkové sudy nebo sudy o něco větší. Mm-hmm. A tady nám zrajou červená vína. Mm-hmm. A jestli bych já mohl svojí krásný kolegyni nalejt z toho víno, tak by to byla pro mě velká čest. Ale nejdřív, jestli byste nám ukázali, jak to dělá profík. Hele. Tak. To nevím, jestli dokážeš. No ty krás. Jo, takhle, jo, podržíš, jo, pěkně. A střík, bamba. To teda šílený na tom Moravě, ale jo, tak. Super krejty, na zdraví. Zdraví, děkujeme, jdeme na to, přátelé. No, nádherný. Pouštíš, jo, vršek pouštíš, jasně, a jdeš super ti na ramínko. Jste byli hůb? Ne. Počkej, tam to musíš pustit, no, ale počkej. Jdu! Jo? Škrze, já to už tam vracím. Přátelé, šestý díl Užij Česko s Angie a Vojťákem je u konce. Jihomoravský kraj je zvládnut. A příště se na vás těšíme ve Středočeském kraji. Sledujte Užij Česko se mnou a Angie. Oh yes. Pěst mi dej. Jo, promiň. A příště se na vás těšíme ve Středočeském kraji. Tak ještě jednou. Příště se na vás těšíme ve Středočeském kraji.